Tak uděláme drobný video na dotaz, proč nesvítí brzdový světlo. Tak, tohle je ten jakože Bastl z originálu, který má vypadat takhle. Rozdíl je asi patrný na první pohled. Takže pomineme-li nějakou oxidaci přímo na objímce žárovky, na patici, což je nejčastější, že zrezne, respektive zoxiduje tady ten pozink. Potom velmi rád oxiduje cín na těch peckách naletovaných a samozřejmě oxiduje i ta měď na těch jazyčkách, na kterých to je, na kterých se to dotýká. To je úplně nejčastější příčina. Když jste někde na ulici, chytnu žárovku, zamelu s ní, buď to se rozsvítí, nebo se nerozsvítí. Když se nerozsvítí, tak zase dvě příčiny. Nejde tam šťáva, nebo je prasklý vlákno. Řekněme, že to máte v pořádku. Brzdy. Tady je nožní spínač, tohleto. Takhle nějak vypadá originál. Druhovýroba je velmi podobná. Ten stačí vyvlíknout z téhle tyčky, to je na pružině, vyndáte ho ven, otočíte zhruba, postříkáte nějakým čističem na brzdy, párkrát za ně zatáhnete, většinou se rozchodí. Když ne, 150 korun. Další věc končí někde na nějakých fastonech. No. A ty taky velmi rádi korodujou, takže s nimi je potřeba vytáhnout, zamlet, vytáhnout. Pokud je tam jenom na volno, na sladko, vzít kombinačky, přihnout, narvat pod silu. Super. Jak tady, tak tady vnitř na té svorkovnici. To nemá smysl ukazovat, protože drtivá většina MZ to má zapojený jinak než podle originálu. Tady je v podstatě obdoba javácké brzdy. Tak tady ten spínač vypadá takhle, to je ta hranatá krabička. Tohle to taky rádo oxiduje, protože na to není žádná smysluplná krytka. Originál vypadá takhle. Nevím, jestli se to podaří nějak tady odsaď. No, teď to je tohleto. To je zase náchylně na bordel vevnitř. Existují i typy, které, nevím, jestli to tady bude vidět. No, asi nebude. No blbě, tady vevnitř končí, respektive vevnitř, v závitu, v té trubičce je plastová tyčka. Ježíš, zaostřuje. Ale to prostě to zlobí. Tak to zkusím kousek zmenšit. No. A to je jedno. Je tam plastová tyčka, která u těch levnějších šmejdů se prostě roztemuje, rozplácne se a přestane zajíždět do těla toho snímače. Jo. Tak. A to existuje gumová krytka, jak vidíte, já to mám udělaný elektrikářskou páskou, protože ta slavná gumová krytka vydržela motorce půl roku. Potom spuchří, rozpadne se, když je nová, tak na to nejde navlíknout. Je tam málo místa, jo, mezi tělesem a bože, prostě. Tady v tom prostoru je málo místa, jo, na tu gumovou krytku, která se vyrábí teď.
Ona na půl roku to je dobrý, ale pak se to stejně vysere, takže ježiši, co děje, ty vole, jo, to tam prostě nedostanete, není jak, je to moc tlustý. No, takže tady ty fastony, co jsou, to je další zdroj zlobení, plus to, že to občas nachytá dovnitř bordel, vodu a prach, takže to taky potřeba prostříkat. No, lepší je koupit nový a řešit to. No, takže to jsou příčiny, proč se nerozsvítí brzdový světlo. Žádná raketová věda to není, ale někdy to je pakárna přijít na to, kde je ten zakopaný pes. Další věc je, že to tady musí být správně naštelovaný. Jo. Tady třeba ten krok je krátkej, jo, takovejhle. A stačí to. Jo, takhle. A to se dělá touhle maticí. Tady u mě to vidět nebude, já to mám schovaný. To je stejný. A úplně stejně to funguje tady u toho originálu. Tady to je jinak. Tady prostě to je opravdu klasický mikrospínač. Cvak svítí, cvak nesvítí, hotovo. No, jiný. Tam se nedá nastavit nic. Ale to ničemu nevadí, ono tady s tou brzdou to tak nefunguje dobře. No, tak to by asi bylo všecko.